Vánoční svátky, nebe na zemi, nebo alespoň nebe ve velkých městech těžících ze zájmu o svařák, staročeskou šunku, pečené brambory, trdelník. Zkrátka o velkolepé vánoční trhy. Tuto nabídku si nemohli nechat ujít ani dva známí z Brna a Ostravy. Netušili, že se jim cesta po Praze zkomplikuje už na první stanici metra. Slyšel jsem, že tu v Praze mají dost drsné revizory, tak bychom se radši měli koupit jízdenku, ať nejsou problémy. Vážně? Počkej, podívám se. A koukám, že tu mají za 30 nebo za 40. No, já se koupím radši tu za 40, přece jenom tady se dá platit kartou a to se ta 10 koruna ztratí, ať nejsou problémy. Máš pravdu. Nechci mít problémy. Tady píšou, že se to má označit, no tak to já si to teda radši označím. Ale prosím tě, to je jenom z předprodeje, teď jsem si to koupil, tak to už musí být tam vytištěný ten čas. No možná máš pravdu, ale tak co už. Tož, to jsem na to zvědavé, na to pražské metro. No jo, tak snad tu nepotkáme žádného revizora. Dobrý den, pánové, revize jízdní dokladu. Dobrý den. Máme tady jízdní doklady, koupili jsme se za 40 radši. Počkejte, ale to máte úplně špatně. Vy tady máte jasně uvedený čas výdeje té jízdenky, přesto jste si to označoval, to dělat nemáte. Zatímco vy, tak tady žádný čas nemáte, tady je jasně vyznačené místo na označení té jízdenky, ani jste si naznačil. To nejsou platné jízdenky. Počkejte. Tyjo, tož to je fakt zoufalé tohle. Ta samá jízdenka. A jednou si ji máme označit a jednou ne. Fakt idioti tohle to. No. Tož aspoň nejsou tak rychlí ty revizoři. Zlaté brněnské nohy. A ostravské taky. Každopádně od teďka označuju vždy a všudy. Tož už by to metro mohlo jet, ne? To by se v Ostravě nestalo, tohleto. Dobrý den, pánové, revize jízdních dokladů. A, jistě, poctivě označeno. No počkejte, to je nějak moc krát poctivě označeno. V tarifu pražské integrované dopravy jednoznačně stojí, že každou jízdenku tohoto typu je možné označit pouze jednou, a to po nástupu do prvního vozidla hromadné dopravy po zakoupení jízdenky. Jo? Počkejte, v Ostravě se to označuje po každý, když se vstoupí do... Do autobusu. To jako mě nezajímá, tady nejsme v Ostravě, tady jsme v Praze, jo, a tady toto není platný jízdní doklad, takže já vám teďka budu muset dát přirážku, jo. Je to teda za 1000 korun, pokud budete platit na místě, jo. Pryč!